Takže čus, mi jmenuji Hacker One a já vás vítám u toho dalšího gameplay, vlastně posledního gameplay a zároveň prvního československého gameplay z Advanced Warfare. Na pozadí prostě máte nějaký gameplay jen tak, abyste tak nějak viděli, jak ta hra vypadá na old genu, jestli je to prostě horší, jak o dost, než na next genu a tak dále, no prostě. Vidíte sami na pozadí nějaký gameplay. Jen tak nějak v tomto videu se chci bavit o tom, že jakoby můj názor na Advanced Warfare, ne, dělám se prdel, tohle to je prostě naprostá píčovina, taky jeden z důvodů, proč jsem skončil, tak já vám teď řeknu, jaký mám názor na Advanced Warfare, vole, píčo, to je prostě věc, která nikoho nezajímá, to je prostě úplně o ničem, to je prostě, když se zahrabat s tímhle, to je prostě úplně zbytečný říkat. Teď začne točit, jaký má názor na Advanced Warfare, jestli je to sračka, nebo to není sračka, jestli je to lepší, nebo ne. Každý z toho udělá 50 tématových videí z těch dvou témat. Jo, každý začne točit tipy a triky, jo, jak se pohybovat na mapách, píčoviny prostě. A každý si najednou bude chtít nahrabat zhlédnutí. Když třeba Advanced Warfare nebude mít, tak prostě hned, tak já si počnu tvůj gameplay a udělám o tom tématový video, vole. Jo, to je prostě píčovina. Jako to je jeden z důvodů, proč jsem skončil, a další důvod, proč jsem skončil, je ten, že mě štve komunita, která tu je. Komunita Call of Duty se pomalu, ale jistě, jakoby chýlí k Minecraftákům. Prostě to chování tam je. A můžete říkat milionkrát, jak to tak není, nebo je, ale prostě je to tak. Opravdu se některý lidi začínají chovat jako Minecraftáci skurvený. Je to možná tím, že jsou prostě mladí, jo, že opravdu ta věková kategorie není nějak vysoká, ale i 16letí lidi se tu chovají jako idioti a jako malí děti. Takže k tomu jsem tak nějak chtěl říct, že proč jsem vlastně skončil. A omlouvám se, Oliver, jestli tady to video uploadnu dřív než ty to tvoje Advanced Warfare. Doufám, že jo, na jednu stranu, ale zase na jednu stranu bych ti to jakože nerad sebral. Jen chci mít taky něco jakože prvotního, takže tak nějak na závěr se rozloučit něčím trošku pořádným. Tak jo. To je asi tak všechno z tohle videa, tak nějak dejte vědět, jestli byste chtěli další Advanced Warfare videa, podle toho se rozhodnu, jestli zase začít nebo ne. To je asi tak všechno, zatím se mějte krásně a čus.